kapitola 0 až 20b, strana 1, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlížej a čti čas. Abych mohl dobře prohlížet, tak si ciferníky zvětším. Ještě je zvětším, to je málo. Tak, to by mohlo stačit. A jdeme prohlížet. První ciferník. Velká ručička je na 12. To znamená, že ukazuje celou hodinu. Jakou celou hodinu? To nám řekne malá ručička. Ta ukazuje přímo na jedničku, takže můžeme číst. Je jedna hodina. Co se ale stalo dále? Velká ručička od dvanáctky obešla polovinu ciferníku a zastavila se na šestce. Takže v tuto chvíli můžeme číst, že je půl. Půl čeho? Půl, a to nám řekne malá ručička. Ta taky nezůstala na místě. Ta je na půl cesty od jedničky ke dvojce. Tady. Takže je půl druhé. Podíváme se na další ciferník. Co udělala velká ručička? z té šestky zase uběhla polovinu, druhou polovinu toho ciferníku a je zase nahoře. Na dvanáctku ukazuje. Takže je zase celá hodina. A jaká celá hodina? Malá ručička také nezůstala na místě. Došla tu druhou polovinu. K tomu číslu ukazuje přímo na dvojku a můžeme říct, že jsou Dvě hodiny. Tak přepnu si a jdeme dál. Velká ručička uběhla polovinu až k šestce, takže je půl, a malá ručička uběhla také polovinu cesty ke trojce, je půl třetí. Velká ručička, Obešla druhou polovinu, ukazuje na dvanáctku, čili je celá hodina, a malá ručička došla tu polovinu přímo na trojku, jí jsou tři hodiny. V první řadě ještě máme jeden ciferník, velká ručička zase obešla polovinu, ukazuje dolů, je půl, půl čeho? Malá ručička od trojky, obešla polovinu cesty, ke čtyřce je půl čtvrté. Takhle jsme pozorovali a četli první řadu ciferníků a hodin. Vy to zkuste v té druhé řadě.